jdi si na kůži, kdo přichází. Potřebuji komentář spíš. Slavnostní otevření pradědu, že jo? Kdo to umí komentovat? A to by si to jak kdyby to točil pětiletý klub. No, když nemáš komentář. A tady všichni hladoví. Ještě chybí. Nejlepší ta mladá garda. Barmaj zlepnej, nestíhají barmaj. Já se na to zlepnej. Dneska ráno mě bylo na krátce, tak je tady. Ty mě nepomůže v tom. Já tu dám nemocný chytku a jsi tady sám uvázanej. Jsem bývalý praděv před 100 lety. Začala sláva Zlatý hor, hotel Praděv.